Čau, ty práve sleduješ The Mac, dneska sme na Czech Street Kone. Ahoj, Magáčku. Je tu s nami Pridený, je tu Stein. Práve sa tu odohráva Dance Battle a poďme sa pozrieť, čo sa tu vlastne celkovo deje. Ahoj Magáčku, sme na Streetcone a ja tu mám Steina s Naumem. A aký máte z tohto pocit, z tejto akcie? Mám byť upřímný, nebo... Môžu... To je na tebe. Ne, tá akcia je super. Tá akcia je super, ale... Tanec je super, hudba je super, ale... Tí lidi mi nepřijdou správni úplne tady moc. Chápem. Ja nechcú byť, říkám... Já chci být upřímnej a líbí se mi tady, je to skvělý, je to skvělá akce. Na hudbu a na tanec je to skvělý, ale ti lidi tu akci chápou špatně, si myslím. Tohle nemá být jenom o hadrech. A tady to cítím z toho, že to jsou jenom hadry a hadry a peníze a hadry a tohleto. A to se tady úplně cítím, jak Alenka v říši divu a vůbec to nerozumím tomu tady. Ne. A ty máš jaký pocit z této akcie? Akce super, hudba super, oblečení sem tam super, ale gadže moc čumí na mě občas, víš jak. No a vy máte tour, povedzte mi vaše pocity z vašej tour. Já se chci vyspat už, asi tak jakoby pocity z tour, no. Ne, tour je boj, je to bolest, krev a slzy, ale je to nejkrásnější období v životě každého muzikanta. Tour je to nejlepší, co může potkat člověka, který tvrdě dřel na svojí hudbě. A moje pocity, jak říkám, no, chci se vyspat, ale miluju to. A milujeme to všichni právě a to je to krásný. A tvoje pocity z SCB Tour? Je to super, začali jsme to super, zatím to šlape v pohodě, máme se rádi, vydáváme spolu peníze, je to bomba. Yes, to bylo od chalanov všetko a ty sleduj ďalej The Mac. Začína vaše turné Diamant. Jak to teraz vlastne bude celé? Co myslíš? Pojedem... No, víš, to s tebou nejde. Nejede, zakázal jsem mu to. OK, a jste pohádaný? Spíš jsme se rozešli. Nebo my jsme spolu nikdy nechodili, ale no, nevím. Naše cesty se rozešly. Chápem. Vlastně při tomto albume mě tak napadlo, že tých hostí a takto skôr vyberal Máňa, než ty, či? Väčšinu hostů jsem vybíral já. Že to boli také nejaké tvoje životné sny? Přesně tak, jak jsi to řekl. Potřeboval jsem ty lidi mít na fítu, prostě chtěl jsem si to splnit, odškrtnout. Jasné, OK. Můžu? Jasné? Jenom chci dodat, že Máňa určitě jakoby některý fíty pomohl jakoby doťuknout. No. Ale většinu jakoby lidí jsem, nebo přesně jak říkám, většinu lidí jsem vymýšlel já, Máňa jsem tam jako řekl nějaký nápad, ale já jsem vždycky byl ten, jako, kdo říkal, tenhle bude tam, tenhle tam. OK, a troška si se vlastně tým albumem dostal do takého jiného spektra, předtím jsme tě viac vnímali jako takého undergroundového prísného rapera a teraz se dostal do tej rapovej smotánky, dajme tomu na Slovensku, to tak nějak voláme. Bolo to nějak v pláně, alebo? Trochu jo, trochu to bylo v plánu. Tak od začátku, co jsem začal rapovat, tak jsem se chtěl dostat mezi nejlepší, takže to bylo v plánu celou dobu, co rapuju. A teď, jakoby, pokud to myslíš tak, že jestli tím albem jsem chtěl toho dosáhnout, to úplně ne, ale to přišlo samo. To už vlastně přišlo, keď jsi vydal track s Egom viacmenej, že už tě začali cenit. Přesně tak, máš pravdu. OK, a nechyba ti taký ten špinavý undergroundový rap úplně prostě tie tvoje striktné bars a takto? Občas jo, ale to je součást vývoje se změnit. Ale je možnost, že jakoby teraz ti prepne a nahráš úplně Godboy dvojku. 100% je to možný. OK, to by sme sa určite potešili. Takže ideš tour s DJom Linormanom jenom a jaké budete mať zastávky, koľko toho bude? Idete aj menšie mesta, väčšie? Jedeme i menší města, ale samozřejmě hlavně objíždíme ty velký.
a kolik zastávek tam je, to ti z hlavy neřeknu, ale okolo 20 určitě zastávek tam je. OK. A čo plánuješ takto do budoucnosti? Budeš teraz viac robiť nejak s tými ľuďmi, s ktorými si začal, alebo treba chceš nejakým mladým dať príležitosť sa ukázať? Ty vlastne máš aj 4-4 Entertainment, tam je Echo a ďalší ľudia. Přesne tak. Tyhle lidi jakoby sú se mnou, ale inak mimo to, pokud vynechám tenhle label, tak nemám moc v plánu teď dělat spolupráce, chci dělat sám teď. Okay. Ale vlastne ty, keď si mal vždycky album, tak to bolo kolabo s nejakým producentom viac menej, že na devínke si mal iba Doketina, tu nás si mal iba Víča. Je to jakoby, potrebuješ niekoho, kto s tebou tvorí, alebo to proste nejak tak prišlo? Hele, baví mě to dělat s jedním člověkem, protože má to svoje kouzlo, prostě to propojení funguje, ale další album už bude různorodý, jakože různý producenti. Okay. Jaký máš vzťah teraz s Jakubom, s Izom? Bavíte se nějak, nebavíte se vůbec? Vůbec se nevídáme, ani jakoby nejsme ve spojení, ale vztah neutrální. OK. A s někým z Milion Plus ještě budeš spolupracovat, alebo nechceš se vůbec jakoby... Hele, včera se mě na to zrovna někdo ptal, psal mi a já jsem jakoby mu odepsal, že nemám v plánu. A nevím, co bude, nejsem vševěd. Čo robíš takto v bežný deň, Lukas Doub? Každý den jsem ve studiu. Jo? Postavil jsem si studio nový, což kousek od Prahy, a což jakoby můžeš vidět v tracku Adios, tam o tom mluvím. A jsem furt ve studiu, makám. Hudba. Takže budu vycházet nějaké nové tracky, alebo chceš vydat nějaký, chceš počkat a vydat něco souvislé, alebo něco tak? Budou vycházet singly z dalšího alba. OK, a to bude album Lukas Doub a různí producenti? Přesně jak jsi to řekl. A máš už nějakých producentů, máš Trebars, Alfity? Mám DJ Ferry. Toto je? To je zabiják. Čo robí zabitý? Hele, je to cigánský producent a má v sobě hudbu. Takovým způsobem, že když mu řeknu udělej něco v tomhle stylu, tak to udělá. Za půl hodiny mi to pošle hotový. Když chce něco v jiném stylu, za půl hodiny to pošle. A vždycky je to raketa. Už vidím, jak to dopadne. To bude Lukas Doub a produkce od DJ Ferryho jenom. Hele, měl jsem to chvilku v plánu, ale pak říkám ne, protože tam jsou i jiní producenti už jakoby. Třeba i Linorman udělal skvělý beaty, který jsem nahrál už. Prostě budou tam různý producenti. Máš pripravený nejaký nový shit, tak dávaš to na koncertoch aj predtým, než to vyjde, alebo si radšej počkáš, keď to vyjde, aby to tí ľudia nasali nejak, aby to vedeli už dávať? Přesně jak jsi to řekl, dávám to na koncertech. Vždycky jednu nebo dvě věci mám, kterou prostě dávám na konci show, když jsou lidi fajn. Máš nějakého artist, teraz up and coming, čo sleduješ, že jo, že ten podle teba bude hore trvat tento rok na konci roku, že bude mega známý, alebo tak? Podle mě Blueface, baby. Blueface, baby. Yeah, aj. Dokázal by si spravit taký track, jak robí on, že by to bylo absolutně jakoby disharmonic, alebo nevím, jak to nazvat? Jakoby on rapuje mimo tempo mi přijde, nebo mimo rytmus, a to je přímo technika, jakoby třeba rytmus sám, Slovák rytmus, myslím, tak ten to udělal na svém albu a jakoby pyšnil se tím, že to je těžký. Já si myslím, že bych to zvládl taky. Myslím si, že jenom jde o to si v hlavě nastavit ten program, jak budeš rapovat, a potom prostě to jde.